4 hodiny 55. Za 2 hodiny vám to letí. New LaGuardia. 1929. Private Flying Field. I would laugh in New York State. Doufám, že to bude. Jedná vidím celou pikety. Dívej se na to, jo? Ani nepotřebujeme tebe, ani Lenku, nikoho. Máme letenky. Já jsem to všecko vytisknul. Dívej se, sám jsem si to vytisknul. Milan už má fotku zazvala, tak čar. Brzda, vole. Brzda. Jaká brzda, tak se musím zavázat. Pásek dát, já nechci. Já tež nemám zavázat. A ty, bo ty chci kokot. Až si zepneš ty ruky v kapse, zepneš si na to. A to zadí. Máme hodinu. A je tu voda se kupuje na paní Kadyně. Voda se kupuje všude. Je to restaurant. Je tam přijdení a tam byl jenom uklízeč a Dušan. A Dušan tam prděla jenom. Jedeme do Prahy, jedeme na Floridu. Protože tam bylo 7 kabinek, všechny zelené, a na jedné kabince bylo napsané Dušan a ta byla obsazená. A oni potom nevězdí, oni myslí si vymýšlet. JetBlue, let's go JetBlue. Čo už jeden, už to skáče. Bang, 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 bang. Bang, bang, bang. Keta točí, bang, bang. Jak to slunko je? A už jeden. Co to je za most? Most Gruzie. A už jsme ve vzduchu. A už to berem. Na špatném místě jste, jo. Asi zavolám letušku. Ideálně rozpružená váha. Správně. Malinký schod, no, viděli, že vlastně. Kufry se posunou. Kde jsou všichni? Vyskočili? No. Vyskočili za letu. Na Floridu s peřovkou. V létě. Ty tam stůj, ať vyleze květa a já potom to vytáhnu. Tady Tampa. Tampa. Čekáme na vlak. Zataženo jak prdelí. Už jde. Bez řidiče, vlak bez řidiče, vlak bez řidiče. Děcka, tam není řidič. Nebyl. Ne? Co tam je? Palby. Dušan, jeden kufr.
Dušan drží můj, já držím jeho. Tento kůři, ty vole, bude z kopce bez řidič. Víš, že není řidič, dívej, tam není žádný řidič. Já tu drbu. Tak to je masakr. Na mě se smála, ne na tebe. Tebe? To víš, že na mě, co myslíš, že na tebe? A dívala se na mě. No, dívala se na tebe a říkala si, co to má za chuja vedle sebe. Říká, nevím, kdo tady je ten chuja. Co ty kontroluješ ceny? OK. Koho? To je třtina, cukrová třtina. To je třtina, to jo, to poznám. Ale to jsem nevěděl, co to je. Tak to zeleniny jsem ještě neviděl. Odšlupkovač na ananasy. Tam je jen kurva, tak se se to meleš, ne? OK, jdeme nebo co? Jdeme do toho. No. Ještě musí oni to pivo, co někde. Do naha. Je tu hospodářské, co? Dívej, jo. Máš tam bar. Já říkám, jdeme asi do hospody. To znamená co? O, jakože... Jo, že rovnou do hospody. OK. To nepochopil. A moře je modré. Vole, to je nekonečné, vole, ta pláž, to je, vole, jak když v tom filmu, jak když po té poušti a vidíš tam před sebou tu Fata Morganu a jdeš. Lepší jak Bermuda, ne asi? Co? Lepší jak Bermuda. No tak to jako, na Bermudě máme 18 stupňů. 18 stupňů, vole, ty tam říkala 22 a dešť. No ale voda. Jo, voda. Škodí ma tu? Ne. 28,4. 28,4 je voda? Tam se přežívá, 28,4, 84 Faraj. To máš kolik? 32. A slaná jak... Aspoň můžeš plavat lehce. Se potop. Někdy. Dám ti $5. Mě potopíš co, vole. A kdybys mi dal 100. Mraky tohle. Co? Mraky, no. Ty vole, to je mrak. Mrak rumburak. Ty vole,
srdce, vole. Srdce. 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 O pivo. Ty se bojí vylez z vody tam ti, nebo co? Já nevím. Je 4:15. Ani se žádné fraze nemusí učit. Stačí, pojď, pojď česky si, pojď. Říká. Ještě pusu ti posíla. Dej si ten ručník pod sebe, Dušan, já jsem si sundala plavky. My tam dáme jeden. Ten. Ale já jsem si sundala papír. Melon. Melon. A je solo, vidíš to? To se nepotřívali. No. Nějaké skvěnky. Je to. Jo. Obyvák. Obývák jako kráva. Televize. Z vody do vody. Máme krásnou síčku, celý dek je zasíčkovaný, takže komáři na vás nemůžou. Posezení pro 120 lidí. Květa už nese jídlo. Děkuju. Já mám nakládané krevety. Telecí játra na cibulce. Ztracený losos. Hovězí medailonky. Bytky nemáme. Tarará. Klobásky z začátku jenom. No jak to fotne on, tak to je jedno. Fungl nový. Však tam říška je úplně. Novoučka. Ty vole, půlku klobásky, vole, a ty tady ty svoje, vole. Já mám 4. Jak to? No tak. Jak je to možné, ty vole? Že jsem lepší. No to mě poser, vole. To všecko sníš, jo? To nerozdělíš? Ještě ne. Pobřežní hlídka, vole. Teď jestli to poznáte, ne? Ty vole, no tak jak to tím nožem nakrájíš, tak to už bude palit všechno, vole. Napsané, neskákání po hlavě, vole. Dej na tady. Tam? Ne. Tam je na tady, všichni zboku, kde se budou a tak dále, to pojďte vám. Ženská kabelka. Koupelna. Jsme si vybojovali pokoj. Rychlosti blesku jsme běhli tady, protože tady je jediná koupelna přímo. Přímo v pokoji. Dívej se, kura, to je vaječinka, šéf kuchař. Dušan. Jo tak, ty mi natačí. Jasné. Pajský recept, hlučínský. To je jaký? Hlučina. No to nějaké, ty jsi přivezl vajce a žlučina. Jasné. Já nemyslím svoje, vole. Špek, bože.
Špek máš z Hlučína? Ne. Ne, všechno. Pičo, měli jste strach přivez ty? Jo. Vysočiny? Ty vole, ty si dovedeš si představit, že by vás na tom letišti otevřeli ten kufr a teďka Majka. Movecky. A frajer by to musel zapisovat, by ho bolela ruka, vole. Ten, co by zapisoval ty úlovky. Píšu, tam píšu. Ty to bych řekl, běž to. Radši. No a ty, a v rámci Ameriky můžeš vést to a ty no. V Ameriky můžeš vést co chceš, no tak to jde o to, abys nevozil věci, které... Já vím, ale tu když si třeba... Pobýváš? Je všude... Všude prázdno, ty bys to všecko zaplnila, že? Během jo, půl roku. To. Co? To by byla rychlovka. O, Ivano! Tady je ten maršál. Maršál je tu kousek, no. Maršál a tam je ta německá restaurace. Už jsem bacha, ale tě furt filmuje. Furt, non-stop. Musí to být dokumentace. Jo, ale snídaní nějaké stanu. To vše zdobí. Tady mají pokoje. Milan. Snídání. No to je dost, už to už se dodělá samo na té panvičce. No jasné. Ty vole, to máte i s rautem, ale to nemáte jak na hotelu. Na hotelu musíte jako to zajít, to máte jako opinou. Pěto, pojď. A kdo je Wimbledonská vítězka? No ta... Peškova? Peškova? Říkal nějaká Petra. Peškova, no. Ona vyhrála Wimbledon. Ve štyře, no. Ve štyře, no. Tam nejede. Jo, protože já jsem tam zkušela. Díky, no. Domluvíme se. Tam to za 3-4-5 dnů, vole, to je něco doby. My tež nekupujeme hrušku, my kupujeme venkovky. Nevím. Ne. Hrušky tady. No. A jak víš, že tam je čáp? Tak kde tam krokodil. A nezaprší a nezaprší. Krokodil na stromě. Jsem moc dívat na kreslené pohádky. No, no. Tam vzadu se sedí za trest? Nebo hej, začnou pršet a žádné auta nejezdíš. A tam je modro, musíš se vidět. Doleva v tom parku. Umíš jezdit v dešti? Že jsme... Jel jsi někdy v dešti? Ne. Ty vole, to prší. Hej, že jsme nekupili do kudese, mohli jsme se tu pojet, fajně. No ale jak prší? Jsme skoro v parku. Krávy. Dvě minuty. A nevím, co budeme dělat, když takhle prší. Máte v Darkovicích koně? Ne. Tady jsou koně? Máme v Darkovicích koně. Mají v Darkovicích koně. A i krávy, a i voli. Koně už mrtvý, nechce neboštíka žít, teda spočívat. Kterého koně? No tak jedna to má ne kůň. To mu říkali kůň. A to jedem po normální cestě, to můžeme jet hodně dlouho. Zastav někde, kde se dá zastavit. Na co tu chci stavět? Okay. Já chci zastavit, aby jsme se podívali, kam jedem. Že to jsou normálně domy tady, kde bydlí lidi. Jo. To bude asi tam milé a něco, jak ti kolem tak byla ta jo. Tak jedz, papi. Ne, mě tam už to táhne úplně někam do rytí, jo? Ne, tam jsme to ale kurva. Když mám otočit, tak se otočím, ne? No ale nikdy ne na cizí driveway, jo. To není jeho ještě. To je jeho, jo. To je, vole, to se nesmí v Americe. Že to může být pistolí, vole, bouchnout, jo. A teďka tam spadneš z toho kanálu. Ale kurva. Ježišmarja.
kurva, kdyby nepršilo, tak zastavuju a tak to nechám stát, jak tu stojí teď a jde ty do... Ale tak už stůj a čekej tu, až se rozhodnem, kam jedem. No, zastavte. Co to je? Je to byt? Já se s tebou nehadám, no. Teď když jsem to viděl, ne, že to je byk? Nebo kráva? To je chuj ten Libor, že on jak by ta Margit byla blondýna, vole. Ty vole, je to normální? To mu napíšem. Ty vole, jdejte na ty strome, ty zarodce, he? Lení, vidíš? Ináč je pod... Oni říkali nekrmit, ale neříkali, že nemůžeme hladit. Ne? Jenom hlavy čumí, že? Ale jak oni jsou nažraní, tak oni nás mají v paži. Ty vole, jenom taky hlavy, ne? Bouřka. Prší krásně. To je ten čáp, Milan. Že ta řeka tam, to je taky čůrek jenom mezi těma rybníkama tady. Těžko jí to krmí, ať se krmí sami, co myslíš, že to krmí? A tak čím by to musíš dělat? Taky žerou všetko. No kurva dobré, ale ty tu žádní zase nejsou. Jak to? Počkej, on je tu hned, já se ho jdu teď podívat. Ty vole. Tady je, tu pod schovaný pod tím molem. Tam je další, bo tam jsou dva. Milan, jak se bojí, dívej se na to. Milan, já to nemusím. Milan, v 17 letech jsem vyhrál krajský přemor v běhu na 100 metrů. Krajský přemor. Cukla? Ne, on je hned tady. Dušan, a 50 tí kruku je novou. Ty pído. Tam je vidět ten park. To je masakr, ty stromy. Lenko, pojď se tu vyfotit, dej na ten masakr za tebou. Že tam je, to je, to vidíš, že to je stezka, tam může žít. Určitě ne, ale v takých cuklách, jak máme my. No, bo to tě štípnete na hlavu hned. No, ta baba v těch gumakách. A hlavně, že se si posmíval, ona vyprš ty gumaky měla. To se nevyfotí, jako by tu nebyl. No, jo, to máš pravdu. Furt prší z modré oblohy, prší ty vole. No, není, modré je tam. My jdujeme tam bez těch stromů. A tam též, dívej. Tam... To by nejel tak daleko. Ten má v paži, ten pták. Vyloženě. Já dva kroky zpátky, aby se neřeklo, aby zase nebyl úplně. Ten, jo. Ten to byl. Co? Vidíš ho tu? Ne. Je štěrka na tom dřevě tady dole. Vidím. Jsi viděl štěrku ještě někdy? Oni už seriály, jo. Miaka. Miaka. No,
já jsem říkala, že tady tež se na druhý vlastně. Ty, kdo sám můj robot to vrátí. To bylo jenom, nevím, my ale už je také ticho. Všechny zvířata zalezly. Milan už mluví česky na Američany. Jo. Všichni se na něho smějou. No toto je zdravý, se koupat nedá, nešel ani za... Se nekoupe tady. Tak on tu lodě spustil do vody, ne? Jak on? To sám si můžeš spustit vody. Já vím, no, ale ona myslí, že si to taky chodí po těch vědách. Ne, to je jenom, aby lidi nedávali. Co to je, vole? To je jak z ponorky ten, ty vole. Nestačíte utíkat, vole. Ty jsi hodně daleko od nás, no. Už jde, vole. Už jde. Tvojí barvu fialovou. To je druhý. Ne, ne, tohle je asi z toho. A to tam je vlevo. Lení, vyzuj boty a běhej potom. To by ty budky tam nechali a letěli. To je krokodil, ty vole. To tam je, leží, tam na té druhé straně, no. Jo, no. Ty je tež. No, ale tak ty si říkal, nikde nevidíš. No, no tak jo, vidíš, jako že by šel tady po té straně, jako že bys neměli úplně blízko. Ty vole. Ale oni jsou malinci strašně. No tam byli velcí na tom. Tak se dívej, když to ani nejde vidět. Já myslím, že to je nějaký ten... A není to sevlečený krokodil? Není to sevlečený krokodil? To. Za chvíli bude buřit. Teď blesklo. 6, 7, 8, 9. Kurva, dál už neumím. To není skoro žádná voda. To je úplně placaté jezero. Super placaté jezero. Protože ten pták tam uprostřed, ten má nohy tak 30 cm. Jej, tady už je to, tady už je. Nebe bude blankitné, jak je ta písnička. Jak to zpívají? Tak nějak, ne? Jak ti jahu ježi? Už jsem ti vyfotil, dobré. Jak hu ježi? Děcka už je zase vlhkou. Rumburak na Floridě. Co, jdeš překvapit ze zadu? Tak mu dám. Víš? Nebudeš? Je to kýbel někde? Jako chceš se ti zvrácet nebo co? Ne, garbage. Já mám tež, tam je v rohu. No ale počkej, to se sedne venku, ne? No tak. Tam máš posledení. Jo, ale venku nesedí na kole. Ale my si sedneme, jak to že ne? Včera to je žení, jsme tam sedět do toho baráčku. A dívali se. Ale jsem tam. Třeba je někdo tak nechlastal. Tak co, kam se dáme? Nebo? Hele, to je asi dámské botu, ještě, můžeme si tím. A my kde jedeme, tak se teď pijeme. Jak jsme byli zrovna po svíkem, víš, že? Na navigaci Mihlafi. Potřebuje někoho, kdo mu škrábe záda, vole, otírá pod z čela. Nalívá vodu. Nalívá vodu, vole. Chystá řízek do ruky.
Už jsi někdy za jízdy jedl? Nikde sám tak nejedeš. Ne? Jako, ne? Jasné. Ivana mu vždycky předžvíká ten zvířek. Jo, ale on jezdí jenom na skladku sám. Při cestě do Itálie a do Chorvatska nepotřebuji na navigaci. Až v místě, dojdeme do místa, tam si dám. Ale... A když já jsem řidič, řídím já, tak mi řekli, že jsem řidič. A že tak já se pochopím potom, že? Jakože to znáš už tu cestu na spaměť? A tu funguje navigace. Kaj údolí, jdu ty hlavu. No, protože tam jsou ty udáči. A kde to je? No Běla, tam když si půjčil to podno s tím kamošem a potom on tam byl půjčat podno s kamošem nějakým a na druhý den ta babína nechala tu cimru vysvětit celou nebo přes týden nebo nějak. Jo, neptej, to tam vymíkaj, to je. Já jsem nikdy nebyl pouštět porno. Ne, ale jezdil na kšev, jezdil kurva. A jak ti to víš? No bo vím. Protože se díval na to. Jezdil manažera robit. Musel ty vstruhy. Co je tady? No. Co je řidič? Co? Co je řidič? No, už. Vybuduje ta hudba moc. A zase ta hudba nehraje. Jaká hudba? Větší řečí z hudba. Ty vole, to už mě se jenom, to je 24 hodin zkusé, ano? Bouřku. Já nehrávím boxy. Hlavně mi to nepustili, ty boxy. To nechci také píčovně, já negativní stravy. Proč negativně? 6 hodin, stejně by si umořen seděl. No tak. Do bazénu jít můžeš. Jde, pojď. Já mám teď paliky ještě. Aha. Ne. Tak to bylo na poslední chvíli teď. A už zase neprší. Berte si ještě špaliček. S takovou tam už bude zítra jezdit, ty vole, tak bude ještě chvíli pršet. Čo, ty žáby jsou všude, to říkám. Zapršelo, jak vyskákali, vole. Dejte si závod, vole. Ivan, máš honku nás na to, jo? Kolik je tu vody, dívej, jo? Tu kolik je a dívej se na to, ne? A kolik je tu vody? To takhle dlouho? Tak kde vidíš to? No tak můžeš klečet teďka, vole. Kurva, klečet, já budu klečet. A tu je v postele. To, co má řadící páku, tak prakticky, víš co? No ne, tak držíš rukou z řadící páku, bo non-stop řadíš, ne? No. Takže nechápu ten nesmysl, jak oni vždycky tvrdí tady, že když máš automat, že musíš držet volant oběma rukama, a když nemáš automat, tak to máš udělat jak? Jo, tu je to parkoviště. Ty už jsi ready, ty vole. Den 3. Třetí den. Já jsem stresoval do 2 hodin u baráku. Řešil jsem chujoviny z práce. Teď jdeme na pláž. Mraky. Umělecké mraky. Umělecké mraky. Tam už je bouřka zase. Bouřka. Robí blesky. Přesky blesky. Byla z uživé vodě. Dneska si myslím, že máme tak 15 minut. 15 minut plus 5 minut dojít do auta. Ha ha ha.
Tam si to potom říkáš, že sám. Co ty říkáš, Ivy? Hřibačka. Jak ti to tady jde? Na kosoštverec. Na Renault, jak, jak se říká. Protože se to připaluje, ta panička stojí plně. Oni nemají teplomovou žádnou? Ne. A už zase prší a už zase lije a... Co? Co jsi chtěla dalet na běžku? Ty vole. 31 stupňů je tu v Peřovce, se dívu. Mě normálně otřepalo, vole. Mám ušanku, nechceš počít? Mám tu teploměr? Mm-hmm. Jakože chceš změřit horečku? To ti nepomůže, to nemáš horečku. Ty vole. A cilpirin si vem. A nic mi nebylo, vůbec nic. Naraz. No,
dneska jsme na Lido Beach. Úplně stejná beach, akorát trošku užší, nejde tak do hloubky. Ti včera kvičeli, že jsou spálení, ale už 10 hodin měli keci, že už chtou jít na plážu. Ne. Tam nejsou tam žádné řasy, ale žádné řasy nejsou. Můžete, já jdu taky. Já nikoho nemyslím. To můžeme všechno nechat tady. Já to všechno nechávám. Já se vemu akorát tričko, vyvedu připomínky. A všimli se, byla tam někde sprcha na to? Onovi? Nebyla. Byl tam záchod? Ani tak tu šipku tam nedělají jenom tak. Tak možná, že to je po kilometru, že to bylo. Lido Beach. Jdeme do města, jdeme do města, jdeme do města tam. Tady roste víno na úplně jiných stromech než v Česku. Hacienda. Příští rok pronajímáme a mají krásný strom v stejné barvě jak střechu. Mají strom, který ladí do barvy střechy. Je kubistický dům. S indiánem na balkoně. Indiánka, není indián. Indiánka na balkoně. Učebná koloběže. Všechno elektrický, tak to je parada, ty vole. Jsme přešli z ostrova, jdeme do města. Jsme další ten oranžový strom. Jsme v lodi jako, ještě nemají zabrali, tam staví bara. Dušan chce dostat do držky, jo. A mě se to nedotýká, aby to začal pípat. Dobré, jako... nešahy na to. Kolik to má na tachometru? Pičo, to je půl střechy. Tommy Bahama. Kelvin's ice cream. Yes, yes, okay. Navahu, zmrzlina na váhu, to víš? No? Caramel? Huh?
A Florida Craft Beer, to je čepované, jo? Jo. Vždycky čepované pivo, jo? Jo. No. Dáme každý jednou a uvidíme, jak bys mi spožil. Každý jde? Ale mu hraje nějaké rádio, že? Jste ráda, že si to má srčit do řítě, já to nepiju, já mi to nechutná vůbec. Já nevím, jak ty třeba nebudeš jíst tvarůčky, tak v životě ti neřekne, že to, je, že to bude jíst, vole, když to je hnusné, vole, no tak. A to jsem piva, že vypiju, že to si musíš vzít kufr do letadla a naplnit do piva, mal. To by to byl pokluda, tak nepije jenom Plzeň nebo Radek, tak nevím, to by pilo. Tak pokluda, červené víno, ne. Nevím proč. Všichni říkají, že červené víno je výborné, ale je červené víno, nepiju. Kurva, naser mě ještě s tím. Ještě něco vám chci říct? Hlavici, za trest, vole. Mluvíš prostě, tak ho posadili k jinému stolu, neznáš, vole. Já bych ti tam mluvím prostě, já. No kdo? Nejslušnější. U toho, jak jsi nadával na pivo, tak si řekl 6 prostých slov. Jo, jo, jo. Ale to jsem nadával, a u nadávání jsem mluvit prostě. My vám v souvislé větě, která trvá minutu, řekl jedno slušné slovo a to bylo pivo. To vždycky bylo pivo, píp, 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 pivo, píp, píp, pivo, pivo, píp, píp, pivo, píp. No, mi to zabere všechno, tak si mi se nejde tak aj má. Tommy Bahama. Jo, to je Bahama. Ty pěkně drahé. Pěkná drahé. Prima glanicu. Hej, dvě pivka ve městě. Přečkali jsme největší horko. Jdeme zpátky k vodě. Vyjmete na oblo. To je modrá. Modrá je dobrá. Vyjmete na. Vedli vlny. Trošku vítr. Trošku vlny. A nějakou parádu. Co jsi dělal? Ty jsi kopl do toho háku tady? No, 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 ty jsi byl malém, vole, hlavou ve vodě, vole. Je to? Máš momentu? Že to tam zasmíš do toho, víš? Do toho háku. Třeba bacha, vole.
Na řečišti vystupte si, ukažte mi doklady. Jo. To není pravda. Protože tady toto je nádherná pláž úplně. Okej, okay, no, tak místo najdeš. Ne? To je nádhera, víš co, nemusíš nikam chodit, ty vole. Ne? No jasně. Paráda, jasně, ne? Ale moc lidí ve vodě není. Všude, je tady to daleko hezčí ta pláž, mi neříkej. Ne? Pivečko, konečně Milan spokojený s pivem. Ale chleba si musíte koupit, čím budem teď stejný? Pivečko, Florida, tričičko. Tam ti tři veteráni, co ti tam dělají. Mm.
Včera bylo větší. Tři piva a i ta voda je modřejší. A tam by víte, že tam je ta... Dušan, já vidím, že tam je plitko. O, je odliv, no, v jednu... Co? Jo. Rothschildové bělasy, vole. Tričko za $30 používá jako ručník na špinavé nohy od písku. Jak špinavé nohy? Kdybych měl ručník, tak si to přikryl ručníkem. Kdyby si vzala ručník, já jsem bral jiné věci. Já by tebou tak se zakryl celý, jo. Budeš večer z kuče, tak ty. Ne, ne. Tam do toho zalivku, tam byly samé auta, spolu zlejka, vlejka, dívej, Rosti, já si říkám, fejn nebo vidí, na boso, he? A dí, he? Na boso. Na boso. Není, počkej, pojďte na ně. Pojďte na ně, není. A já z Ivanu popom. Nebo naopak. Pětro, jsi mi někde? Ne, no, si, pojď tu ku nám někde. Pojďte tu z Rosku. No tak potom jí vypadíme, nebo je zavolám na Jeffa. Bo já na západ slunce. Dobré. A nemáš ten drona? Jo. Ty říkáš, že ho bereš. Ty vole. Dvě vteřiny později. Špun, špun. Špun, ne, špun jsem neslyšel. Nebudu, už je vyfocený, stejně ho tam nemáš. Běž tam, víš. Tam? Lení, jak? Jo, vyfoň ho, prosím. Jo. Ne, nebuďte. Rosťo, běž tam. A honem, bo už toto leze dolů. Tak jdem. Na schvál, schválně dolů. Ještě tři minuty. To minuty, ani ne. Minutu. A běž ještě, ty šuly. Ty vole. Minutu a už je pení. Číky, cigány a milo. Co to zase je zjadá? Ne, ale musím hledat, jestli máš číslo. To je M-ko. To je M-ko, tak si hledej číslo. Ale to je, co se ti nelíbí? Ale to je to modré? Nakupní horečka, stoupá. Za 4 hodiny letíme. Bo. Gulášovku nemají, milé. Maj? Fazolačka. Fazolačka, výborně. Rovnou facku. Ukaž mi to ještě raz. On ukazuje tričko, ke tam ukazuje tričko a oni říká, myslíš, že to oblečeš? A mi to nevadí. Bang, bang. Už jedeme zpátky z pláže. Plná pláž. 10 hodin 30. Posádka nebyla nachystaná v 9 hodin. Tak se vracíme od pláže. Všechny auta, co jedou proti nám, tak mají smůlu. Udělaj to samé, co my. Udělaj kolečko na konci a pojedou domů. No ale kam půjdou? No nevím, nikam dom. Všichni se těší na pláž, ale tam je plné parkoviště. A jenom. Jsi nachystaný v hodiny? Ticho, nebo jak 4 hodiny, to za hodinu vypije. No. Tady, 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 jo. Bailey's. Nemusíš to rád, to se otevře.
nejede. A fajn to. Ty dvě tramvaje. Radši než na tu pláč jsme měli cenu. A tu a lodi se pojede. A lodi, no. To si můžeš, že se vidíš to? To si musíš sám šlapat, on to spustí, vidíš to kolo zelené? Jo, jo, jestli jde proti sobě, to jezdí v Praze, že? Vidíš, a už šlapají. To se šlape samé. Klička sem, klička zpátky. To je zvuk, ty vole. Tohle je trochu silnější. To je komplikované kvůli, že přijedeš, vrátíš auto vlakem, sjedeš dolů, vrátíš kufr, jedeš nahoru, vezmeš lístky, jedeš vlakem na kontrolu a pak teprve můžeš nastoupit do letadla. Brzdíš? Oj, oj, boj, džobo, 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 džobo. Jumpy, jumpy, jumpy. Máme brzdy a sotva se držíš, jo. To byly skoky, vole. Skoky, vole. Karusel, vole, na Matějské pouči. Jak bys to tady popustil?
prázdno úplně, děje se, vidíš to? Nikde nikdo. Všichni už grillujou nebo sedí u moře a koukají na západ slunce. Nebo sedí tam u prázdno. Perfect. All right, sounds good. See you in a second.